Ahoj, v dnešním videu se podíváme na novinku mezi Bluetooth sluchátky a půjde konkrétně o model ThinkPods 2 Pro Plus. Tak jo, jdeme na věc. Ještě než se vrhneme na samotná sluchátka, tak tady jsou nějaké informace ohledně soutěží. V dnešním videu si naposled vylosujeme dva výherce ohledně sluchátek od Jenky z minulého videa a v dnešním videu bude nová soutěž, která se bude týkat reproduktorů pro váš počítač právě taky značky Jenky, ale vyhlašování bude mít jisté drobné změny, takže na to rozhodně počkejte a teďka se vrhneme na ty samotná sluchátka ThinkPods 2 Pro Plus. Konkrétně tyto sluchátka vyrábí společnost Mobvoi, což je čínský startup, který se právě věnuje audio zařízení, jako jsou právě sluchátka, nebo například nositelná elektronika, jako jsou chytré hodinky TicWatch. Konkrétně daný model těchto sluchátek ThinkPods 2 Pro je na trhu už nějaký rok, možná něco málo přes rok a dočkal se právě aktuálního takzvaně faceliftu, kdy přichází v plusové verzi. Zásadní změny, které se týkají právě modelu pod označením Plus oproti původní verzi, jsou především potom design samotné krabičky, která dostala navíc proužek navrch, který je designový a tváří se jako relaxovaný hliník, takže odráží světlo, kde je zároveň i označení sluchátek ThinkPods. Dalšího upgradeu se potom dočkalo samotné propojení sluchátek s vaším mobilním telefonem, kdy původní verze byla propojena pouze s levým sluchátkem a nynější verze už je propojena nezávisle na jedno nebo na druhé sluchátko, takže můžete používat i pravé nezávisle na levém a opačně. A poslední změnou v těchto sluchátcích je potom ovládání pomocí hlasu, kdy předchozí verze nabízela pouze pauzování hudby, zapínání, přeskakování skladeb a tak dále. V této verzi můžete hlasově ovládat napřímo i samotné hlasitosti. To je ohledně hlavních nových funkcí v těchto sluchácích všechno. Pořád se jedná o pecková sluchátka, takže tady je to o tom, jaké preferujete. Konkrétně já jsem spíše na ty špuntová, takže tyto mi úplně nevyhovují. Ale je to věc víceméně názoru a toho, jak vám sedí sluchátka v uších. Takže pokud máte rádi pecky, rozhodně je to pro vás ideální volba. Pokud si tyto sluchátka pořídíte, tak v samotném balení vám samozřejmě dorazí sluchátka, včetně krabičky, nabíjecí kabel standardu USB-C, krátké návody a to je víceméně balení všechno. Materiálové zpracování je potom úplně stejné jako v předchozí verzi Pro, což znamená, že jsou tvořeny plastem matným a působí velmi dobrým dojmem. Není to rozhodně žádný levný plast. Na krabičce se potom nově nachází, jak už jsem na začátku zmiňoval, proužek z plastu, který imituje vlastně elksovaný hliník, takže se v něm odráží pěkně světlo, plus je tam nápis ThinkPods. Jedinou nevýhodou samotného zpracování je potom krabička, která se nedočkala upgradeu ve svém víčku a pořád je taková víceméně, jak se říká, vychechlaná, nemá žádné pomalé zavírání nebo že by kladla to víčko nějaký odpor, což je trošku škoda. Jak už jsem na začátku zmiňoval, jedná se konstrukčně o pecková sluchátka, takže vyloženě na vás, jestli vám právě sedí víc ty pecková nebo ty špuntavá, konkrétně mě pecky úplně nevyhovují, protože mám větší uši, takže mám pořád pocit, že mi se snaží z ucha vypadnout, ačkoliv reálně nevypadnou, ale má to za následek i zhoršenou kvalitu samotného zvuku, kdy jsem právě zvyklý na pecková sluchátka u AirPods Pro. Jednou z dalších věcí, na které si budete muset trošku zvyknout, je samotné vkládání sluchátek z uší právě do krabičky, kdy se vám může stát, že pravé sluchátko vložíte do zdířky pro levé sluchátko. Na první pohled se tam prostě to sluchátko bez problémů vleze, ale nelze vám potom zavřít krabička. Bohužel není to uděláno tak, že by tam prostě to sluchátko vůbec nešlo vložit, jde to a zjistíte to až ve chvíli, když zavíráte tu krabičku, že vám to nejde a musíte je přehodit. Což je určitě otázkou zvyku, ale rozhodně tohle se mi stávalo často. Konektivita těchto sluchátek je potom Bluetooth 5.0, jak jsem na začátku avizoval, oproti předchozí verzi je tady posun v té technologii tím způsobem, že můžete využít každé sluchátko zvlášť, ať už levé nebo pravé, nezávislé. Ohledně samotného nabíjení těchto sluchátek, tak port je umístěn USB-C a samotná výdrž peckových sluchátek je potom nějaké 3 až 4 hodiny a spolu s krabičkou další trojnásobek tohoto času, takže celkově se s krabičkou dostanete na nějakých 20 hodin, což je běžná standardní doba u těchto sluchátek. A
teď se dostáváme k samotným speciálním funkcím těchto sluchátek, které právě nabízejí oproti konkurenčním jiným značkám, kde byste tyto funkce rozhodně nenašli. Tou první speciální funkcionalitou je přijímání a odmítání hovoru pomocí gest hlavy. Když používáte tyto sluchátka na přehrávání hudby a ve chvíli, kdy vám někdo zavolá, jste schopni právě přijmout hovor pokyvem hlavy směrem nahoru a dolů, a pokud daný hovor chcete odmítnout, tak uděláte gesto opačné. Tuto konkrétní funkci ovšem už obsahovaly i předchozí generace těchto sluchátek. Další funkcionalitou, kterou rádi určitě využijete, je potom ovládání těchto sluchátek a samotného potom mobilního telefonu a přehrávání pomocí hlasových gest, což znamená, že když chcete pauznout hudbu nebo pustit hudbu, přeskočit nějakou skladbu, zvýšit nebo ubrat hlasitost, tak nejste nuceni brát do ruky mobilní telefon nebo sahat na ty samotná sluchátka nebo oslovovat nějakého konkrétního vašeho hlasového asistenta, jako je Siri, Alexa nebo Google, ale pomocí pokynů právě rovnou jste schopni ovládat tyto sluchátka napřímo. Stejně tak jste schopni ovládat právě i hlasitost, kdy stačí pouze říct volume up nebo volume down a dané sluchátka provedou tuto operaci za vás, aniž byste právě vytahovali mobilní telefon nebo se sluchátek dotýkali. Poslední standardní možností, jakou můžete využívat pro ovládání těchto sluchátek, jsou potom dotykové plochy na samotných peckách těchto sluchátek, což znamená, že pokud chcete přeskakovat písničky, klepnete několikrát, pokud chcete zastavit muziku, tak prostě klepnete jednou, a pokud chcete zvyšovat nebo snižovat hlasitost, tak stačí přejetím prstů po nožičce vlastně samotné pecky nahoru nebo dolů. Pokud potom chcete vyvolávat samotného hlasového asistenta ve vašem mobilním telefonu, což může být Siri nebo Google, tak stačí přidržet prst právě na jednom ze sluchátek déle, nebo oproti konkurenci máte ještě navíc možnost tady oslovit interního hlasového asistenta, který se skrývá právě v těchto sluchácích, což je Tyko. A když řeknete kouzelné slovíčko hej Tyko, tak vám právě spustí vašeho interního hlasového asistenta ve vašem mobilním telefonu. Ohledně samotného zvukového podání těchto sluchátek, tak tam nemám víceméně vůbec co vytknout, protože výšky, středy i basy jsou naprosto pěkné, čisté, není opravdu jim co vytýkat. Jediné úskalí těchto sluchátek, alespoň v mojem případě, je to právě, že jsou pecková, což znamená, že nedrží v tom uchu tak perfektně a neodizolují ten okolní hluk, a při nějakém pohybu samozřejmě nedrží tak perfektně v tom uchu, což má za následek i nějaké snížení kvality toho samotného audia. Ale jak říkám, konkrétně je to můj subjektivní problém, takže pokud vám pecková sluchátka vyhovují, tak jsou naprosto rozhodně bezproblémová a zvukové podání je naprosto perfektní. Handsfree na těchto sluchácích je potom řešeno pomocí dvou mikrofonů na každém sluchátku, kdy ten jeden má za úkol vás vlastně poslouchat a reprodukovat váš hlas a ten druhý poslouchá okolí a snaží se odfiltrovat právě ruchy z vašeho okolí a tím pádem vylepšit celkový zvuk pro handsfree. Konkrétně kvalitu handsfree mikrofonu si teďka můžeme vyzkoušet a natočíme si zase jako vždycky nějaký krátký shot, kdy můžete porovnat vlastně kvalitu těchto samotných mikrofonů a jak vás uslyší druhá strana. 1, 2, 3, 4, 5, zkouška TicPods 2 Pro Plus. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže zvuk pomocí interních mikrofonů pro handsfree jste právě slyšeli a obrázek si o tomto udělejte sami. Cena těchto sluchátek se pohybuje na trhu aktuálně někde kolem 3800 korun a jsou aktuálně dostupné pouze na originálním e-shopu mobvoj.cz. Na klasických e-shopech zatím dostupné nejsou, ale v brzké době se to jistě změní a budou dostupné běžně, kdekoliv jste zvyklí. Takže pokud jste zastánci peckových sluchátek a hledáte nějaké sluchátka, které se něčím liší oproti veškeré dané konkurenci, což znamená právě ovládání gesty pohybem hlavy nebo ovládání hlasově
mluvit napřímo, aniž byste museli říkat nějaká navíc kouzelná slovíčka na vyvolávání různých hlasových asistentů, což právě nabízí jako jediné na trhu. Tyto sluchátka tak pro vás budou naprosto ideální a zvukové podání těchto sluchátek je stejně tak perfektní. Takže za mě, pokud bych pominul to, že mi nevyhovují pecková sluchátka, se jim víceméně nedá nic vytknout. Jediné v této cenové hladině už by mohly obsahovat bezdrátové nabíjení samotného kejsu těchto sluchátek a jak jsem na začátku říkal, mohli si trochu dát práci s tím samotným víčkem, které mohlo mít větší odpor při tom zavírání. Jinak se jedná naprosto o perfektní sluchátka. A teď se dostáváme k samotné slibované soutěži o reproduktory Yankee pro váš počítač. Proto, abyste je mohli vyhrát, stačí vpravo dole stisknout tlačítko odebírat a dolů do komentářů napsat, pro jaké zařízení by se vám právě tyto reproduktory hodily. A teď se dostáváme k samotné změně, která se týká právě losování výher pro soutěžící, kdy v tomto videu naposled bude vylosován výherce z předchozího videa ohledně sluchátek Launch a Spirit značky Yankee, takže to ještě bude v tomto videu právě po této sekci, ale následující výherce právě těch zmiňovaných reproduktorů k počítači bude losován již na mém Instagramu. Takže proto, aby vám neuniklo, kdo právě tyto reproduktory vyhraje, tak se rozhodně mrkněte na Instagramový profil TheThomasVlk, kde naleznete právě toto losování a spoustu dalších záležitostí. Především pak na Instagramu ukazuju rozbalování samotných produktů, co se nachází v krabičce, různé testovací fotografie a tak dále, takže tam toho naleznete spoustu navíc, co vůbec nepropaguju nebo neukazuju tady v těchto videích. To je pro tohle video všechno, díky moc za dosledování, nezapomeňte stisknout tlačítko odebírat, aby vám následující videa neunikly, nezapomeňte na soutěže a nové pravidla ohledně nich a losování, které se bude následně už ukazovat na mém Instagramovém účtu a uvidíme se u následujícího videa. Mějte se hezky a ahoj! Ještě než se vrhneme na konkrétně již vydaný model TicPro 2 Pro